Ahoj dámy a pánové, vítám vás u další epizody ze série Farming Manager ze hry Farming Simulator 19. Máme tady na mapě Green Valley první letní den odpoledne. Mě dneska čeká hnojení postřiky, takže vidíte, že jsem aktuálně k poli číslo 14 přivezl tekuté hnojivo. Já se přepnu do správného traktoru, takže já jenom také proklikám všechny stroje. Tak to nechci, to nechci, ten nechci, nechci, takže tenhle ten traktor chceme. A trošku popojedeme, aby se tam mohl najet vlastně ten, ta cisterna s tím zásobníkem. Tak a dojedeme si doplnit hnojivo. Uvidíme, jestli bude stačit to tekuté hnojivo. Teď jenom nevím, kam on od, zase odjíždí s tou, s tou cisternou. Já potřebuji, teď ho nevím, pro jakým ho mám číslem, ale kam on jede. Jo, on se snaží tady trefit ten bod číslo 14 a úplně se mu to asi nedaří, protože tam mám, já už to vidím, v čem je problém. A problém bude v tom, že tam je malý poloměr a on tam nedokáže, nedokáže najet, takže já ho tam zkusím dát ručně někam. Jo, že je tu poměrně, že když jakoby najede, tak on nedokáže tenhle ten poloměr, který tady mám. Jo, tohle to on nedokáže prostě vytočit, takže tady já budu muset trošku upravit ještě tu trasu. Ale to nevadí, já ho tady nechám stát 4000, to by mi snad mělo, mělo stačit na, na naplnění toho postřikovače a, a využití. Tohle se to budeme využívat za chvilku, tyto stroje. Tak a tady u toho dáme, dáme tedy trasu, nastavíme si trasu. To znamená, začneme tím, že otevřu Pursplay. Dáme polní práce, dáme generovat trasu a chceme pole 14 dokola tak dále. Jasně, akorát šířka nebude 4 metry, šířka je 18 metrů. Úplně ideální, tam jako vidíte, že to má za chvilku postříkaný. Tak, takže tohle 100. No a teď, jestli si dáme ještě doplnění hnojiva automaticky, mohli bychom, takže já si otevřu nápovědu, tuhle tu trasu uložím. Takže postřik, postřik 14, uložit. Otevřu si nápovědu, abych viděl, kde mi tam naskočí plnění. Kolem toho, takhle, otočím se jenom a, a otevřu si nápovědu, abych viděl, jak říkám, kde mi naskočí plnění. Víte, tam je v té nápovědě už hodně funkcí. Tak, a já chci, aby mi tam teda naskočilo tady někde plnění. A uvidíme kde, jaký to má trigger, kde, kde naskočí nějaké plnění. Tak doplnit postřikovat, jo, v to, takže můžu to vzít také z boku, paráda, takže také z boku tam můžeme najet, to by mělo fungovat. Tak jo, takže teď dáme nahrát trasu, najedeme také do toho obilí, doufám, traktor by neměl, doufám, že ani postřikovač nebude ničit, ne, skýpne už, všude, takže paráda. A tady dáme a tohle, ne, Tohle to smažeme a dáme zapnout ukládání trasy. A takhle tady objedeme tu cisternu. Objedeme tu cisternu víceméně někam do těchhle z těch míst, protože tady v těchhle z těch místech plus minus se nám objevilo, tady dáme parkoviště, tady se objevilo to, že lze doplňovat, no a takhle dokončíme, dokončíme trasu zpátky na pole. Třeba sem, to už je v celku jedno. Tak a tuhle tu trasu uložíme jako doplnění postřik 14. Uložit. Teď tu trasu smažeme, protože mu poskládáme e, ty dvě trasy, to znamená pojmenovali jsme to postřik 14 a k tomu dáme doplnění postřik 14, abych si to tu měl udělat pořádek v těch trasách. Tak, e, ještě mu tady nastavíme, kde ho máme. A, a, tak, kde to je? Pokročilé nastavení? Ne. Přidat druh nákladu, tekuté hnojivo. OK. Tak. Já trošičku dojedu naložit toho tekutého hnojiva. Jenom malinko, aby jsme ho mohli pustit a uvidíme, jestli se pak půjde sám doplnit, jestli to bude fungovat. Těžko říct, občas občas to zlobí. Takže uvidíme, jestli tam můžu trošku já nabrat. Tady jsem furt ještě na spatném místě. Tak, 347, stačí. A pustíme ho. Takže mu dáme první pracovní bod tak autodrive nepotřebujeme protože on bude celou dobu se doplňovat tak a zapnout teď načítá trasu on vlastně celou dobu bude jezdit přes kursplay, proto nemusíme tady dávat autodrive, nemusíme tady nic dávat já teda doufám, že to pojede nevím co tak dlouho načítá protože ta trasa zase tak složitá, složitá není tak úplně nevím, kam se teď žene. Kudy jede? Kam jede? Hohoho, ho, ho. co blbne. Tak, tady vidíte, tohle je dočasná trasa, tyhle ty body. A on se přesouvá na začátek tamhle, také objíždí, dost mě to teda objíždí. Ale to nevadí. tam spíš jenom potom jsem zvědavý, jak se bude doplňovat. Jo, jak, jak, bude vlastně doplňovat. On se nejspíš vyhybá porostu, což jako doufám, že se mu nebude vyhýbat, až bude hnojit postřikem. Tak, pole by ještě nemělo být připravené ke sklizni, jako teoreticky by to ještě mělo jít hnojit. Jo, ještě roste, vidíte, že ještě je v poslední fázi růstu, takže hnojit bychom měli mít možnost. A uvidíme, doufám, že to bude teda fungovat. Takže teď jo, roztahne křídla, řekněme, já tomu budu říkat křídla, a začne hnojit. Tak, a začíná postřik. Uvidíme, kolik toho tekutého hnojiva spotřebuje. Koukám, že spotřeba není tak velká, aby ve výsledku mu nestačila jedna ta nádrž na celé to pole, a potom vůbec nemusím řešit to doplňování ale už jsme tam to doplňování nastavili, tak jsem zvědav, jak bude fungovat. Já se tady jenom podívám, jestli tam funguje hnojení, jo, paráda, hnojí další fázi, přidává. Takže on tady k, možná se mohl dát podsouvnutí v těch rozích, protože on v tu chvíli tady bude vynechávat také tenhle ten roh, ale myslím si, že to zase není žádná velká katastrofa. Já si trošku udělám přehled ve strojích, které mám, abych mohl potom lépe přepínat a ke každému něco řeknu. Takže pod jedničkou, je právě tenhle ten hnojící vůz. Pod dvojkou mám tady k starýho Zetora, který má odvážet hnůj. Já ho musím nakládat ručně, trošku mi tady zlobí to hnojiště, úplně tam ideálně nefunguje ten kurz play na nakládání. Pod trojkou mám tady k vozidlo 120, která, který vlastně naváží vodu ke kravínu, mám tam všechno navezené, takže tenhle ten stroj je volný, poznamenám si, že je volná 120. -tka. Tady čeká u obchodu 770, plánoval jsem, že koupím ještě jeden postřikovač. Možná to udělám, protože mám poměrně dost těch pozemků, i když postřiky jdou rychle, ale můžeme, můžeme zkusit koupit ještě jeden postřikovat. Takže hnojící technologie, kde to máme, kde to máme, teď jsem úplně slepý, ochrana plodin tady, No a my aktuálně používáme ten Handstand, tak já bych koupil ještě, jeden, ještě tenhle Handstand. ať máme různé. Takže design standard, no asi, asi stačí, koukám, že tam můžeme si nadiktovat až za tisícovku, takovýhle různý systémy. Manure ne, nastavení kol, asi jedno, hlavně aby byly, aby byly úzký typ pneumatiky, To se trošku asi obávám, ale snad budou. Tak, barvy, barvy asi necháme, hlavní barva, No, tak asi, asi. A, a tak jo, tak proč ne, použijeme takovouhle šílenost. Takže koupit. A já se jenom kouknu, kolik má ten první 170 nebo 140 ještě hnojiva. Tak, dojedu zapojit tamhle postřikovač, protože já těch pozemků mám poměrně hodně na postřikání a hlavně můžu pak využít třeba postřikovače i na mise. Takže zkusíme využít ještě tenhle ten postřikovač, abych i věděl, který třeba lépe funguje, který má jakou šířku a tak dále. Takže zapojíme a pošleme ho, pošleme ho k tomu poli 14, protože já ho tam doplním a pošlu ho potom plnit nebo hnojit nějaké další pole. Takže to je další pod Pětkou máme tady k 101, ten jde k kultivaci misi na poli 21, tento má chlapec na dlouho, protože tady tu 21, jo, než to skultivuje. něco málo nám vydělá. Pod šestkou mám postavenýho toho gazíka, takže to si poznamenám, protože toho já budu využívat poměrně hojně, hojně na doplňování. Pod sedmičkou... Mám potom tady ten nakladač. Já až budu mít pak rozdělenou práci, tak ručně začnu dáme nakládat ten stroj, aby odjížděl. Pod osmičkou mám tady stroj ze slámou. Budeme muset krámy naplnit, nakrmit, takže toho využiju. Já se teď jenom přepnu do té jedničky, protože vidíte vlevo nahoře, že má posledních 20 litrů. A potom odvezeme tady slámu vysypat a nakrmíme krávy krmivem. Takže přepneme se do jedničky, jsem totiž zvědav, jestli bude fungovat to automatické doplnění toho tekutého hnojva. On teď zase bude podle mě počítat nějakou úplně krkolomnou trasu, bude to zase objíždět přes půlku regionu, protože vidíte, že jako počítá, že nastavuje trasu, takže nevím, nevím proč zrovna u tohohle políčka vypočítává takhle ohromnou krkolomnou trasu, viděl bych to opravdu z toho důvodu, jo, vidíte, co prostě tady tvoří. Viděl bych to opravdu z toho důvodu, že jsem tam nechal někde nastaveno, aby se vyhýbal porostu. To znamená, on se snaží nejkračší cestou opustit pole a jede kolem pole. Což jako taky je třeba, řekněme, určitá výhoda. Takže on také objede, vyjede z pole, objede to pole, na ten bod 83 dorazí, tam si zapne tu trasu na to doplňování a měl by doplnit hnojivo a vyrazit zpátky. Já taky chci tamhle začít sbírat seno. Čekám ještě, jestli mi uschne, uschne i to okolní, ta okolní tráva. Pořád se ji nějak nechce schnout. Tak, takže by měl najet sem. Tady u toho 83 by měl zapnout tam někde jsem začínal trasovat. Tak, a teď by měl dojet k tomu písmenku, k tomu parkovacímu bodu, k tomu péčku. Tam by se měl doplnit. A měl by pokračovat dál. Tak uvidíme, jestli to tak bude. Jo, super, vidíte, že bude naloženo, paráda, naložil se, takže to funguje tak, jak má. Tak, super, takže paráda. Tohle co se mi líbí, to funguje tak, jak má. Samozřejmě u tohle malého políčka, on když bude mít ty dva kubíky naložený, tak on se nemusí doplňovat. Ale šlo ji o ukázku, abyste viděli, jak to vlastně nastavit a jak udělat, aby bylo jasné, kam máte co dát, jak to máte nastavit. On teď zase počítá prostě nějakou tu krkolomnou trasu. On teď zase počítá trasu někam ve smyslu toho, že se potřebuje dostat do prostřed toho pole a úplně neví kudy. Takže <hálo Qué> už, už už napočítal. Jo, nevím, počítá ty trasy nějak krkolomně, no dneska. Ale to, to je jedno, hlavně, že funguje, hlavně, že maká. Takže my jsme skončili někde u sedmičky, u sedmičky, osmičky, jdeme, jdeme tedy nakrmit zvířata. Já tady ještě vysypu slámu. Jestli tam něco půjde usypat, jo, něco málo, jo, super, asi ne všechno. Já když už mám tu slámu naloženou, tak já se podívám, jestli nemůžu nějakou slámu, teď to vemu ručně, jestli nemůžu nějakou slámu vysypat ještě u výroby pras, toho krmiva pro krávy a zbytek slámy bych pak odvez zase na stoch. Jo, nebo to rovnou odvezeme všechno na stok zpátky. Myslím si, že by to mohlo být asi nejlepší řešení. Takže odvezeme to také na stok. Snad to tam půjde vysypat do stohu. Jo. A nebo, nebo do kompostu. Teď nevím, jestli kompost, ale bere slámu. Kompostárna. Ale můžeme to nasypat zpátky na stoh. Proč ne? Akorát, že musíme trefit tak. Takže nasypeme to zpátky na stoh. Jo sypeme to na stoch. No a uh, pošleme ho, aby doplnil vlastně krmení. Takže tam se můžeme podívat, jak na tom ty kravičky jsou. Uh, uh, krmení tam chybí a vodu. Vodu nemají, uh, takže tam ideálně já můžu poslat ještě tenhle ten, aby jim tam... Jo, on, on naváží. Koukám, že on vodu naváží, teda teď se vypnul. Ale můžeme mu dát, aby navážel krávám vodu. Takže doplní, protože kravičky ty vody potřebují opravdu hodně. Krmivo, městná krmná dávka, nic jiného nedávám, 30 tisíc a mám 40 krav. Já mám poměrně hodně peněz, takže přemýšlím, že bych koupil ještě další krávy, aby, aby se mi to tu rozrůstalo. Není to žádný problém. Tak, takže osmičku. Ale nemám aktuálně, přemýšlím, jestli mi někde nestojí volný traktor, asi budu muset dokoupit traktory, protože nikde úplně teď nemám, nemám postavený volný traktor, který bych mohl využít právě na to, aby jel nakoupit, nakoupit ty krávy. Teď, nebo možná někde budu mít traktor a nemám v něm řidiče, proto se do něj nepřepnu. Teď si nejsem úplně jistý, ale to je jedno. To mě aktuálně netrápí, já se na to za chvilku podívám. Tady každopádně tedy dáme krávy, kravín a já si to tady budu muset, jak už jsem říkal, ještě trošku tohle výroba tmr, tak a kravín, tak paráda. Chtěl jsem říct trošku upravit, abych tam měl prostě jakoby krávy a všechno, co potřebuju ke kravám. Vozidlo nemá parkoviště, to je. Oh, oh, taj, To bolelo. Přednost zprava. Do si opravíte, pánové, do si opravíte. Já vám to strhnu potom z platu. Tak, ale tady mám, vidíte, hromadu krmení pro krávy, takže to je v pohodě. Když se koukneme dál, tady mám volný, volný traktor s rozmetadlem. Já se podívám, jestli nemáme někde nějakou misi, sklizeň, sklizeň, sklizeň setí, nějaké hnojení by nebylo, tady jsou sklizně, takže za chvilku můžeme už vyrazit na nějakou misi, můžeme začít sklízet nějaká políčka. Tak, a co jsem udělal? Ne, teď jsem, co jsem, já jsem vzal tu sklizeň, Hmm. Zrušit. OK. Jsem omylem, omylem jsem se tady k překlik. Takže x, zajímá mě, jestli tam hnojení. Hnojení na dvojce, určitě přijmu zakázku hnojení na poli číslo dvě. Tak přijmout zakázku na poli číslo dvě. A tohle, koukneme se, kde je pole číslo dvě. Pole číslo dvě je, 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 je hned vedle. Takže to je super. Takže já ho odvezu ručně k poli číslo dvě, protože k té dvojice tam nemám žádné, žádnou trasu. Ještě je ještě velké množství polí, které nemám připojené k tomu mému systému tras. No a já budu muset určitě možná ještě přehodit nějakého zaměstnance a koupit nejspíš ještě i nějaké stroje, protože se nám to trošičku začíná rozrůstat, začínám vydělávat. Mám teď jo, navíc ještě i skleníky už, mám králičí farmu, takže abych to všechno stíhal. Tak si myslím, že další zaměstnanci a další stroje budou jako za chvilku povinnost. Tak, generovat trasu a dáme pole dvojku. Asi to takhle necháme. Tak, da, da, začíná tamhle. To asi není úplně. Já spíš dám aktuální pozice vozidla, aby nemusel jezdit tam, aby začal někde tady v těch těch místech. Tak, paráda. Takže tohle to můžeme nechat. No a můžeme dát aktivovat. Já si myslím, že e, 2000 litrů hnojiva by měli stačit. Super, no a tohle máme volného, protože ten teda na, na, dal krávám napít úplně do maxima, no ještě by mohl jednu otočku udělat, takže ještě ho necháme jednu otočku udělat. E, mezitím nám e, tady tenhle ten nakrmil, vidíte, že tam přivez a jede ještě znova pro krmnou směsnou dávku, krávy opravdu e, papaj hodně, což je dobře, aspoň jim dáme pořádně na papat, budeme mít kvalitní kravičky, kvalitní mléko, Musím si samozřejmě pohlídat i dostatek krmné směsi, abych měl dostatek krmení právě pro kravičky. Takže výroba krmení pro krávy. A vidíte, že tady mám ještě 88 000 a zásobníky jsou plné. Tady na konci svítily nějaké napile. Svítí červená jednička u Fošny, takže tam se zastavila výroba, protože máme plno Fošen. A potom výroba palet a tam se zastavilo proč? protože máme, aha, plno palet, dřevěné bedínky, unavení pracovníci a máme tady i přepravní bedny. A ty přepravní bedny já budu potřebovat. Takže tam se e, přemístíme, jenom se koukneme tady ještě na tohle, to dokrmování, nebo ne dokrmování, ale krmení. Tam by měl teď krásně naložit. Když máte přeplý vůz, ne jako míchací vůz, ale jako senážní vozidlo nebo senážní vůz, tak si i krásně zastaví to plnění. Jo, víte, že když jsem tam měl vlastně klasický krmný vůz, tak on doplňoval, doplňoval a vy jste vlastně přicházeli od tu směs v té výrobní lince. Takže tady krásně to vyrobí. Tam je pěkně vidět, jak ty dopravníky tam dosypávají slámu, siláž, seno. Jo, vidíte, naplní prostě a vypne se to všechno, jede zase vysypat. Takže dalších necelých 12 000 krmení. No já mám jedno velký pole s kukuřicí, hlavně seno. Myslím si, že do budoucna bude problém seno. Takže na to se musím zaměřit, protože slámy mám ještě poměrně dost. Seno navíc potřebují i králíci, takže tam, tam, bych viděl takový nebezpečný úsek a to je seno, takže bych plánoval koupit ještě nějaké políčko a udělat z něj louku, abych měl opravdu do budoucna jako ještě více, více sena, protože seno, u sena tam vidím opravdu nedostatky a možné problémy do budoucna. Tady tenhle ten tedy dohnojil tohle to pole, což je úplně super, máme tedy pohnojeno a můžeme pokračovat, protože těch polí, které musíme pohnojit, je velké množství. Když si sem dáme naše políčka, tak, takže vidíte, že 14 hotová, takže jeden pojede teď na 18 a jeden pojede třeba na 12, my už tam přijeli ten druhý. Takže já můžu teď udělat to, že tady dáme generovat trasu, Tohle, co to co vypneme, on je de facto doplněný, generovat trasu a pojedeme na pole 16, Tady dáme, kde to máme, souvraťové rohy, průjezd, podsouvnutí, zkusíme, jestli si podsouvne, dáme generovat tu 16, jo, to by mohlo být, to by mohlo být, no a tady dáme tedy zapnout kurz, eh, kurz play, až přijdeš na místo, dáme pole 16 na prvním bodě a vyraž. Tak, koukneme se, kudy jenom pojede, jo, špatně, špatně, já tady nemám, nemám trasu kolem pole, kolem té čtrnáctky, to budu muset ještě nahrát. Proto je to pole, které jsem kupoval nedávno a koukám, že kolem čtrnáctky nemám trasu a on by se tam v tu chvíli hnal tady někde přes tu pilu. Takže to uděláme, uděláme tak, že to tady dohrajeme. A, a, a kudy? jo, tady musí tamhle. A tady, když ho pustíme, tak už dojede na 16. no někudy by se tam asi dostat měl, ne? Jo, někdy se tam dostane. A, takže tenhle ten teda jede hnojit 16, tohle to můžeme vypnout. No a když tady ještě prolítneme, tohle to nechci, tady k můžeme odpojit. A, tak, můžeme zastavit. Odpojit. Pošlu ho na čekací bod kravín, protože to je bod, a, ve kterém já mu zapřahnu vlek a pojedeme pro kravičky. Tak, tady k tomu tomuhle tomu vypneme kurzplay, nebo autodrive tedy. Musím říct, že tady ten zlom je hodně hodně divoký i na ty traktory, takže tady já to budu muset trošku tu trasu upravit, protože se mi tam lámou a za chvilku mi tam začnou žně. Tak, dojedeme doplnit postřikovač a pošlu ho na pole číslo 12. Takže tam se vejde 1200 litrů. Takže doplníme. Super. A 12. je kousek odsuť. Takže, tak, stojí čekací bod kraví, to mě vůbec nezajímá, nebo nezajímá, to mě aktuálně nechává klidným. No a pole 12, to máme tady, česnek na 12, takže jdeme postříkat česnek, já ho tam také dovezu ručně. Bude to trošku i rychlejší, krásně nám tady roste česnek, tohle s to můžeme zavřít, dáme kurz play, vypneme trasu, kterou tam má, polní práce, generovat, pole 12, klikneme na pole, úplně stačí, dáme tady podsouvnutí, automatickou šířku 16 metrů, generovat trasu, paráda, tak první bod a aktivovat stroj. Podíváme se, jak bude jezdit, jak bude fungovat to podsouvnutí a jak vůbec jako celkově začne, začne s tím hnojením a já jenom doufám, že opravdu nebude ničit ty plodiny, nebude, jo, pomocník vám plodiny ničit nebude, tam velký nebezpečí je, že pak zůstane stát uprostřed pole a vy se musíte z toho pole dostat ručně. Nebo ho poslat potom jedině přes Autodrive. No a když vlastně, jakmile vy do něj sednete do toho traktoru, tak už vám ty plodiny ničit začne. Takže tohle je opravdu nebezpečný, když máte nějaké postřikovadlo, rozmetadlo nebo prostě cokoliv, co ničí, ničí plodiny. Jo, že to nezjistíte vlastně u toho Kursplaye a u Autodrive, ale zjistíte to, když pak do toho stroje sednete. Tak, super, tamhle nám zádu svítí nějaká trasa. Jo, to bude přejíždět s jedničkou vlastně na začátek hnojení. Vidíte, tohle to postřikovadlo taky nemá až takovou spotřebu toho hnojiva. Takže opravdu dneska stříkáme ve velkým. Jo, tenhle ten se přemysťuje tedy na začátek. Paráda, takže tohle to necháme tady, který tomuhle tomu ještě připojíme tamhle dobyčák, aby jel pro kravičky a můžeme mít další krávy. Koupíme, jo, a tamhle vidím traktor. Já věděl, že mám někde volný traktor a nemám lidi. Já budu muset najmout pracovníky, protože mě docházejí lidé. Já mám volné traktory a nemám, nemám do nich šoféry, nebo stroje a nemám do nich šoféry. A to ještě nezačaly žně, kdy nám vlastně vyjedou další stroje. Tak, takže tohle to, a teď dáme co? Budovy v mapě? Jo, budu v mapě prodejce zvířat. Jeď. Zatím neumí automaticky nakupovat, takže to řeším, takže ho tam nechám po dojet a potom pojedu zpátky. Tak, no a další věc, kterou ještě chci udělat, a tu udělám ručně, je tady odvoz pracovníků. To znamená, že já tady naložím unavené pracovníky někde. Otevřeme dveře. Naložíme unavené pracovníky, zkusíme, kde se to tu nakládá protože, tak, otevřeme dveře do autobusu, super, naložíme unavené pracovníky. Jo, dobrý, stůj. Unavené pracovníky naložíme. Takže vidíte, že už tam sedí pár pracovníků. Paráda, dveře zavřeme. Unavené pracovníky od... Oh, si tu přístřešek. Unavené pracovníky odvezeme na zastávku a navezeme pracovníky nové, čerstvé a trošičku si to tu ještě upravíme, potom odvozíme nějaké palety. Já to udělám ručně bez autodrive a kursplay, protože tohle to mi trošičku ještě zlobí, tenhle ten areál. A, a myslím si, že stejně jedeme kousek, takže tady můžu vzít autobus do vlastních rukou. Přece jenom zodpovědnost za několik lidí na palubě a zastávka je hlavně kousek odsud, takže to je úplně bez problému. Tak, a když se na to kouknem, takže Katka jede s unavenými pracovníky, tamhle směsná krmná dávka blokování, ten stojí v kravíně, blokování mrva, to je vlastně starý zetor, který tam stojí u toho hnojiště, potom 120, která jede 32 km za hodinu, to je, ta jede pro krávy, 101, 6 km, ten kultivuje vlastně 21 na zakázku, 19, nojivo, ten jede dvojku zakázku. 6 km 177 stará, ten jede 12 česnek. A potom tam máme tekuté hnojivo, ten jede 16 a tam by měly být sojový boby. Tak, vyložíme unavené pracovníky na zastávce a naložíme, naložíme čerstvé pracovníky. Zkusíme popojet, aby jsme chytli trigger. Tak a naložíme čerstvé pracovníky a těch stačí, třeba jenom takhle 300, protože více se nám jich, ai, teď se mi vyložil, takže je znova naložíme, protože více se nám jich tam stejně nevejde, takže také nějakých třeba 390. Zavřeme dveře a vrátíme se zpátky na pilu a můžeme začít vyrábět. A ještě tam musíme odvést, odvést palety, asi je možná odvezu prodat, protože sklad už za chvilku bude plný. A nebo naplním si nejdřív sklad, to bude asi rozumný. Naplním si nejdřív sklad a následně je potom odvezu prodat. Až budu mít plný sklad, tak potom můžu všechny palety prodávat. Já bych rád koupil ještě nějaké políčko, ale už to asi nestihnu na tuhle tu druhou sezonu, takže potom třeba na třetí sezonu. Každopádně víte, že přichází farming 2.20, Já bych v manažeru rád pokračoval i přesto, že už bude 22, protože bych chtěl ještě něco dokázat, ve smyslu ještě to víc rozjet, abych měl více výroben, více polí, tak uvidíme, jak nám to půjde, kolik toho odehraji a ne, jak to vám to třeba bude líbit. Tak, takže věřím, věřím, že ještě něco tady přibyde do téhle z té série. Něco třeba i zajímavého pro vás. Tak, já to tady takhle zkusím vyložit, musíme naskočit ičko. Jo, to je důvod, proč vlastně ne, tady to úplně nedělám přes Kurs Play Auto Drive, že je to tu dost tak jako krkolomný, pod tím přístřežkem a on se mi tu ten autobus prostě hrozně často někdy jako zasek a úplně to nefungovalo podle představ. Tak autobus dáme sem. Víte, že mám poměrně dost bedínek, ty bych taky mohl možná prodat. Tak uložíme si hru, jenom z toho důvodu, kdyby občas se v těch výrobnách to sekne. Už se mi to stalo jednou na pile a jednou na sklinku, nevím proč, co to udělalo. Tak, ale krásně vidíte, že mám v provozu prostě poměrně velké množství strojů. E, tekuté hnojivo blokován. Tamhle ten je blokován a přitom mu utíká hnojivo. Co se stalo? Proč, proč stojí? Už dojel nakonec? Nebo, nebo proč stojí? On hlavně koukám ani nehnojil. Zastavit. On tady koukám tu šestnáctku já jsem to asi začal hnojit moc brzo a ještě jsem to hnojit nemohl. Aha. Tak jo, takže 16, tam jsem hnojil brzo, tak já ho zkusím poslat na 19 pro změnu. Ale nejdřív mu musím samozřejmě stahnout křídla. Takže 16 musím počkat s hnojením na další, na další den. Takže zkusíme 19. -ku. Tak, tady já tedy naložím, ať ten může vyrazit, tak já mu tam naložím ručně nějakou vrstvu hnoje, ať tu nečeká. Tam se vejdou vlastně dvě nebo tři tyhle ty lžíce. Takže já, když tam také dám dva tisíce a naložím, tak on může odjet se do výrobných hnojiv a může tam odvez hnůj a můžu začít vyrábět hnojivo, které potřebuju ať už na výrobu tekutého hnojiva a nebo na, a na samotné hnojení potom třeba na misi. Když dělám nějaké mise, tak Jo a tam se vejde asi 7 tisíc teď, nejsem si úplně jistý, kolik se tam vejde do toho 7,5 tisíce, ale říkám, nejsem si teď úplně jistý, kolik tam vlastně uh, dám do toho vleku. Mervat 2700, je to 36%, no, takže to vychází nějakých 7,5 tisíce, mám pocit, si to pamatuju dobře. To jsou, že jo, dva, třikrát se taky otočím, skoro mi to vyjde i rychlejc, než nastavovat ten kurs play, ale nevím, nevím, proč to tu tak zlobí, no, on, on za prvý je ten, to hnojiště ještě trošku, jakoby, natočený jiným směrem, co jsem tak, jako, sledoval, jo, že on se snaží jec, jakoby, kolmo na ten kravín tam najížet, od toho kravína, což je samozřejmě taky problém, a teď nic nevidím přes kravína. Tak... Kolik má 5-6 tisíc, takže to trošku ještě vohnem. Tak, a jede. No, on má 85% nastaveno, takže odjíždí při 85%, to mi vůbec nevadí. Tak, tenhle ten teda přejíždí, tenhle ten jede, trošku se nám to tu začíná plnit. Tady koupíme krávy, takže koupíme krávy přesunout. Chci, se jich 8, jasně. Tak potvrdit za 14 tisíc, ale jak máme dost. Vrátíme se do areál kravín, čekací bod kravín. Ne, výchozí čekací bod kravín, paráda, jeď. Tenhle ten má hotovo. Takže kam s ním? No asi nikam s ním, protože já si myslím, že ani 18. 18ku... můžu ho poslat k poli číslo 18 a zkusit, jestli 18 půjde hnojit, ale obávám se, že nepůjde. Jo, ale musím nejdřív, vypnout tohle, protože se mi to jinak trošku popere. Tak, obávám se, že 18 taky nepůjde hnojit. Tak, tady ten kultivuje, ten bude kultivovat ještě půl roku. Uh, tohle to můžeme zapnout a uh, dovést, ať se doplní tekutým hnojivem, ale potom nemusí jezdit už na pole 14. Já bych ho potom uh, zkusil hodit k 21. Nebo k 22. Takhle protože jestli budu ještě nějaké pole tak tu 22. Tohle je jasný, tohle je jasný, tenhle ten jede prostě tu misi, takže ten ještě chvilku bude. Jo, a tady jsem chtěl udělat tedy tohle, 100. takže já tady jenom odvezu palety do skladu, aby mohl dál vyrábět. To, IFA má auto load, takže je to, je to úplně v pohodě, já tam jenom také couvnu, naložím, stačí jedna paleta, už, už vyrábí. můžu vzít ještě další, já tam zkusím couvnout. Paráda. Takže palety hodím si tady do skladu, ať mám plný sklad. Takže B. -čko. Vyložíme. Otázkou je, kolik ten sklad, kolik tam mám ještě místa vůbec na ty palety. Ne, ten market, to nechci. Tady sklad palet, řeziva. Palety. Vejde se tam 48 000, takže ještě se mi tam nějaké palety vejdou. Takže to tam necháme. No a bedinky bohužel nelze uskladnit. A taky potom máme vlastně tady fošny, že jo, vyrobené. Takže tady já si budu muset přepnout na palec, tady na fošny. Naložíme, naložíme fošny. Ještě jednu paletu bych teoreticky měl být schopen naložit. Protože to mám udělaný tak, že se mi tam vejdou dvě ty palety, paráda. No a fošny, můžu je prodat. A nebo koukneme se, kolik bych dostal za fošny. Tak, kde máme fošny? Kde to máme tady k fošny 1419? Tak, je asi prodáme. Takže zkusíme je odvést, prodat, nebo pošlu ho, aby je prodal. Předpokládám, že se prodávají tam, kde ostatní věci. To znamená, nastavíme si tam tedy na vykládku, takže vykládka a dáme. Tohle to všechno zavřem a teď dáme prodejní místa, ne, prodejní místa, vykládka, ne, Aha, tady vlakové nádraží, to je ono, prodej dřeva, tak a jeď. Takže jede prodat dřevo nebo jede na vlakové nádraží na místo, kde prodávám dřevo a tam prodá ty palety. Ou, teď to bylo těsný, takže to je nějakých pět minut. Jak prodej dopad, uh, se podíváme jenom v krátkém střihu. Ode mě to pro dnešek bude všechno. Já vám děkuji za to, že jste dorazili. Věřím, že se vám dnešní epizoda líbila. U příští epizody uh, už nejspíš budu mít druhý letní den a vyrazíme, už zkusíme na nějaké žně, buď na vlastních polích, případně vezmu nějakou misi, já si musím doplnit několik zaměstnanců, zase si to musím trošku uh, teď dát do nějaké, jakoby řekněme pohody v tom smyslu, udělat si v tom zase nějaký systém, přece jenom on, když pak člověk jako dlouhodobě rozhazuje ty stroje, tak uh, to chce pak vždycky nějakou takovou inventuru, abych věděl, kde který stroj mám, kam který stroj poslat, kde mám místo, nebo co musím dodělat, co mám hotové a tak dále. Takže vodem je to pro dnešek všechno, mějte se pěkně, já se budu těšit u další epizody ze série Farming Manager naslyšenou. No a ještě neodcházejte, protože ještě dáme střih, jak bude vykládat fošny na vlakovém nádraží. děkuji za čas, který jste věnovali mému videu. Pokud se vám video líbilo, určitě budu rád za like, odběr, případně komentář nebo sdílení. Také děkuji všem, kteří mě podporují, ať už právě odběry, sdílením, komentáři nebo případně členstvím. Děkuji také členům, krejcárkům, seniorům, Farsimovi17, Danu Šlachtovi a Barimu. Mějte se pěkně, ať se vám daří a ahoj.